Dobrý večer, vážení diváci. Bez velkých úvodů. Dnešní díl reakcí exkluzivní. Já jsem si pozval tři hosty. Podle mě bezvadný exkluzivní. Já vám je hned představím, protože teda zatím jsou tady jenom dva. Tomáš Lesy. Mirku, děkuji za pozvání. Ahoj Tomáši. A Kuba Jíra samozřejmě. Dobrý večer. To není host, ty jsi spolumoderátor, takže host je vlastně jenom Tomáš. Dva tvůrci a asi nejvýraznější postavy na straně organizátorů Clash of the Stars, takhle. Ty, co jsou vidět, dejme tomu. Samozřejmě ten tým je široký, těch lidí, kteří se na to podílí, je spoustu, ale my jsme vidět. Tak televize Barrandov je příznivcem Clash of the Stars, kvůli tomu nás nemají rádi všechny ty ostatní organizace jako Red Face a tak, ale já si umím žít, jo. Jste překvapený, jak to jako jde teďkon? Tak překvapení ani ne. Protože jsme teď vyprodáte 13 000 lístků nebo kolik? Doufáme, samozřejmě, no. Blíží se to, je to největší hala zatím, kterou jsme měli, tak doufáme, že se nám to povede minimálně stejně dobře jako doposavať. Tak jdeme na první reakci a ta se týká aktuální kauzy mezi moderátorem Romanem Ondráčkem a manželkou a samotným zpěvákem Michalem Davidem. Pojďme se na to podívat. Tome, co tomu říkáš? No, první se mi napadlo, že asi musel dělat fakt bordel, že ho takhle vyvedli. Já tu kauzu úplně šla trošku mimo mě. Doufám, že mi k tomu možná vydáte víc infa, ale vidím, že asi pán byl hodně neklidný. V toho večera byl otec poněkud neklidný. No ne, no tak on to byl křest nějaký desky nový Michala Davida, kde on byl pozvaný, jakože zaspívá jednu písničku, jo. A celý to probíhalo tak, že Michal David ho vzal na pódium. On začal blábolit úplný jako nesmysly. Nedal se otrhnout od mikrofonu. Nakonec to teda nějak odspívali. Šahal mu tam na hlavu a tak. A pak ho teda v podstatě nějak vyvedli z toho pódia, protože byl úplně pod obraz. Buď byl sjetej, nebo ožral, já nevím, jo. To prostě nevím. A manželka Michala Davida Marcela, což je, já ji znám, jo. To je fakt naprosto jako normální, jako noblesní, jako ženská, hrozně hodná ještě k tomu, jo. Tak mu řekla, to jsi to tam teda a on jí chtěl jako praštit, jo. Natáh se, že jí uhodí a naštěstí ho teda chytili ty okolo a takhle ho vyvedli, no. No my jsme tuhle reakci vybrali možná i trošku záměrně s tím, že vlastně, že jo, děláme Clash of the Stars, jak všichni dobře víte. No a spousta lidí nás začalo s Tomášem označovat. Jako, že byste ho pozvali. Jako. No spousta lidí nám právě ho jako nabízí a tlačí nám ho do kleše pana Ondráčka s Michalem Davidem, což by byl určitě jako velmi sledovaný zápas. Takže jako... To určitě jo, akurát se s tím na to Michal David určitě vyp... No, jako, hele, jako zatím žádný jednání neproběhly, já jsem to tam prostě vybral záměrně jednak kvůli tomu, že to je aktuální a že nám je to dost blízký, vzhledem k tomu, že tam vznikl nějaký spor, tak jestli vůbec tam je nějaká možnost k tomu zápasu. Toť to, otázka, jako no. S Michalem Davide neblázni, jako, to je úplně blbost, ale Ondráček je jako mimo sebe, evidentně, on druhý den se nechal hospitalizovat na psychiatrii. A večer podepsal reverse a se odešel. To následovalo potom, no. Máme tam další druhou reakci a k tomu úplně nebudu nic říkat. Pojďme se na to nejdřív podívat a pak si to můžeme okomentovat. Je to jedno z nejvirálnějších videí tohoto měsíce na československém YouTube. Odkiaľ si? Já jsem z Venuše. Dobré. A ty si odkiaľ? Já z Marsu. Já jsem z Marsu. A čím jsi přiletěl k nám? Teleportom. Poskládalo tě to úplně stejně tady na Slovensku, jako jsi byl na Venuši? Nerozumím otázky. No, že někdy se stane, že při tom molekulárním rozkladu se může ta bytost jaksi poskládat trochu jinak. Tak jestli všechno dopadlo dobře, když je to free teleport, ty placený jsou prý takový spolehlivější. Nie, mě se trošku zvětšilo z toho. No, co k tomu říct, pánové? Já se na první pohled myslel, že to je tady až Kubinka hlavně.
No tak možná je rád, že se mu to zvětšilo trošku. Třeba byl nespokojený s tím malým zadkem předtím. Tak, je vždycky fascinují tyhle lidi, že jdou na tu obrazovku, jo, do tady těch talentových soutěží, to myslím, že si má Prima a Jojka to dávají dohromady, ne, myslím. To Československo má talent, že tam jako jdou. Proč, jo? Proč ten je ten kluk tam, nebo to byla holka, nevím. A co dělal nakonec, nevíte, jaké bylo to vystoupení? Ponětí. Já si myslím, že on něco zpíval, neviděl jsem to celý, protože na YouTube je vlastně jenom sestřih toho nějakého jeho projevu a toho dialogu s tou porotou, ale myslím, že zpíval. A taky mi připomíná Tadeáše Kuběnku, proto jsem to tam záměrně dal, že on tady byl. Počkej, ale to je jako jasný, tak buď to je že jo, buď je to a opravdu si myslí, že je z Venuše nebo z Marzu, nebo odkud, co tam říkal. A nebo si to připravil jako roli, aby se proslavili. Jo? Víc možností tam jako není. Jo? Co je jako pravděpodobnější, co myslíš? To je právě to, že i v Kleši je spoustu takových případů, kdy lidi neví, jestli to je tak nebo tak. A to je na tom to zajímavé, že prostě vzniká debata, někdo tomu věří, někdo to bere, že to je všechno hrané. U něho to bude stejně tak, tak teď se můžeme bavit. No. Ale myslím si na můj první odhad nějaký a pohled, že tomu věří, že je speciální, vypadá to, že je speciální, zvláštní. A teď je otázka, jak zpívá. No, jestli zpívá hezky, tak se třeba prosadí. Třeba ho uvidíme za pár let někde na koncertu. Jako nabídnete mu taky. Jsem chtěl nadhodit, ale koukám, že má dost dlouhé nechtíky. Kdybychom museli ostříhat, jako když byl první gala večer, jak Sylvie, to tam těsně předtím stříhali naši katmeni. Takže to by muselo ještě projít lehčí úpravou ty ruce, no. Hele, a u vás, kdo tam hraje roli? Jak to myslíš? Jako, no roli, jako, kdo si vymyslí roli, že hraje jako sebe, já nevím, Tadeáš Kuběnka, Psychopat Bejru, nebo... Většinu z nich si tady měl, tak oni ty lidi jsou takový prostě, jak se chovají u nás, tak se chovají i v reálu. Samozřejmě tím, že tam jsou ty kamery, tak to vždycky trošku přikoření, protože mají rádi tu hladinu dopaminu, a teď mi řekni, kterou jim to dobíjí, tím, že mají na sebe tu pozornost. A teď mi řekni, ve velkým. Ten kung fu. Dolary Plzňako. Myslíš, že si opravdu myslel, že může porazit toho Bendu? Já si myslím, že ano. Určitě. Já si myslím, že ano. Tak si to myslel, jo. Nesedl mu to ten den, ale věřím, že pokud by byla odveta, tak by to mohlo být hodně zajímavé. Fakt si myslíš, že by ho trefil, jo? No, já nevím, jestli trefil, spíš ušknu takhle tou kudlankou, ale Dolary tomu věřil, on má ten mindset prostě silný takový, takže, ale on je zároveň showman, on tady byl, myslím si, že díl. Jo, bylo to, ale já jsem tomu jako nevěřil od začátku, že už jsem říkal, no tak jako když půjde ten Benda přes úder, tak jestli tam bude dělat tak nebo jinak, nebo tam bude dělat kudlanku nebo něco jiného, tak je úplně jedno. Myslím si, že ho ten Benda nakonec jako šetřil celkem, ale tak to mi přišlo jako hraný, že to nemohl myslet vážně, že by ho porazil, ale ty říkáš, že asi jako... Já jsem s ním komunikoval dál po zápase, on ho to mrzelo, že to nevyšlo prostě a štvalo ho to, takže on šel vyhrát, no ale nepovedlo se. Co tam máme? No a teď si pojďme dát konečně reakce na naše hosty. Takže vás agentura Security zakládá na spolupráci s vámi. Takže jelikož bude ten problém nebo jakýkoliv extrémní zážitek, který budete přijít se mnou, tak mi zavolejte na toto číslo pro ty Security. Ano, je to témata přímo naší řečky. V této firmě se jelikož můžu změnit tak, že jsme perfektní úroveň na vysoký potenciálu s lidma, takže spoléháme na vás a kdykoliv nás kontaktujte na toto číslo. Mějte se, Kotlár, Security je zero. Hele, my o Vlku, teď jsme se o něm bavili, o nejslavnějším sekuritákovi v České republice. Hele, kdo je tady? Je tady Jarda. Čau, Jarda, čau. Čus, hele, já tě pustím sednout si, ber místo. Jarda Security, Kotlár, nejslavnější sekuriták v Česku, vítej. Ahoj, zdravím, zdravím. Hele, co to bylo tohle? To bylo video, to bylo jako, to jsi jako točil propagační video. Ne, já jsem si dělal pro sebe video ze srandy do svého telefonu a zkrátka telefon nebyl odcizený, takže toho využili lidi a dali to na internet, zveřejnili to a... Hele, je Jarda jedním z těch lidí, který vy jste vytvořili? Tak jako pomohli jsme samozřejmě, ten růst je vzájemný a tak Jarda byl známý předtím, že měl si svou komunitu, ale byl si na takovém jakoby
to uměleckém trošku poklesu, ale teď nakopl s náma extrémním způsobem a je s tebe hvězda, no chodíš jde pozdě, takže tady vidět, si, že je hvězda. Tady si to prošvih o 12 minut, to se ještě dá, říká se akademická čtvrthodinka, tak... Celá Česká republika se stále, jako není to, není to. Čekali jsme. Odkud jsi jel, Jardo? Já jsem z Ostravy, Ostravy. Zavířova přímo. Ty jsi Zavířova, znáš Simonu Krajnovou třeba, to je taky Zavířova. Slyšel jsem něco, že to jako někam směruje, ale nebudu na čeho to mluvit. Reakcí není nikdy dost. Pojďme si dát něco, co je opravdu hodně aktuální. Je to z posledního gala večeru Clash of the Stars 6. A to, součástí té reakce vlastně budeš i ty, Mirku, i já, protože je to naše předzápasové studio. Tak to už tušíme všichni. Pojďme se na to podívat. Ty idiot, mluvím český, než ty, ty debil. Že seš? Seš v Československu. Nejseš Slovák někde, vole. To je problém. Československu to není 30 roku, ty mak. Jak, prober se, jak to víš? YouTube scény. Pokud chceš zápas, tak se můžeš domů. Slováci se vole stejně spojíme s Čechama, kurva. Každopádně, když prohraješ, tak celý příští Clash moderuju já a ty vedle mě sedíš jako lesička v těch šatech. Ty můžeš moderovat tak maximálně bez dělky někde v lese, to je jediné, co dokážeš moderovat. Takže to nepřijímáš? Já jsem to přijal už dávno, já jsem na tebe rady vždycky, ty si taky tě vole se opaluješ. Tohle přijímáš? Tady to přijímám, to je, já s tebou nemůžu prohrát. Tak, kdo teda chce zápas, psychopat Bane a Lesíček? Kdo to kurva chce? No, to říkali. Mají tě všichni na háku. Ty přijdeš, dostaneš na budku. No, ty. To si teda pamatuju dobře, tak to ne. No, divočina, trošku mě mrzí můj slovník, takhle zprostě bych neměl být. A tak byla to divoká situace. Neudržel jsem úplně nervy na úzdě, trošku mi ten slovník ujel, no ale tak stane se. No vzhledem k situaci bych řekl, že to je jako přijatelný. Ne, jako já to tomu říkáš. Tak jako bylo to zákeřný, prostě tohle by se vůbec dít nemělo v tady tom show businessu. Si myslím, že prostě to bylo za tou hranou, jo, napadnout takhle veřejně prostě šéfa organizace, to je jako tohle, ale jako já si myslím, že v té kleci strachu Tomáš by to s ním mohl dát se s tím Bejnem. A... No to jo, no. Já jsem u toho byl, že já jsem to jako nečekal, jo, protože my jsme tam dělali rozhovor, já jsem ani si nevšiml, že tam je Tomáš, jo, ty jsi tam jako přišel, později jsme tam dělali něco, o něčem jsme si povídali, jako o zápasech, nějaký interview, a pak tam přišel on. A já jsem jako přesně to nepochopil, jo? Že se začal konfrontovat s Tomášem a měl asi se mnou, protože my jsme dělali jako interview, jo? Tak já navrhuju, že ho trefím za to. To budu rád, samozřejmě, budu ti držet palce. Zasloužil by si. Dostat. No, ne, tak myslím, že to přehnal trochu. Já jsem tam viděl nějak loket, nebo jako já... nečekaně, něco tam jako proběhlo, jak tam skočil po tobě. Já jsem byl zezadu, takže jsem přesně neviděl, jestli to bylo pěstí nebo loktem, ale to jako bez chrániče na zuby je jako prasečina. No, jako co od něho čekat. On asi neunesl taky ty argumenty, já jsem tam s ním si povídal, já jsem... Neměl ani v plánu ho napadnout, nejsme tam o to, abychom se prali, tam jsou o toho bojovníci, že jo. A on cítil asi, že ta atmosféra nebo ta hala stojí za mnou, že mi fandí ti lidi, tak se z toho takhle, jo. Já nemám rád jako údery bez chrániče na zuby, protože to ti praskne zub, aniž ani nevíš, a většinou si to praskne, jako, že si uděláš jako zub o zub, jo. A to nemám rád a za tohle to bych ho nějak... Tak budeme rádi, já ti to dovolím a rádi to domluvíme. Tak jo, hele, ty se pereš na ulici, Jardo. Ty jsi známý tím, já se co vidím na internetu, takže jsi prostě havířovský jako démon, že jo? No. Ne, nejsem démon, já jsem člověk, co má srdce na správném místě, jsem slušně vychovaný, akorát, že jsem prostě do těch tady těch potyček třeba, co jsme teďka viděli, tak tohle to jsem měl běžně já, jo? Jsem to zažíval každý pátek, sobota po nějakých 16 let v kuse, jo. Po diskotéky a tak. Yes, takže... Jseš na dveřích. Jo, já jsem to měl na starost hlavně všechno, takže jsem se o všechno musel jakože starat a hlavně lidem jako jsem dával možnost tady tu práci vůbec si vyzkoušet nebo tak. A vždycky jsem se dostal do nějakých potyček, problémů.
Hele, my to natáčíme ve čtvrtek. To přiznáváme, že to předtáčíme. Natáčíme dneska je čtvrtek. V pondělí se to vysílá, ale já jsem slyšel, že četl jsem to na internetu, jestli je to pravda, že zítra máš nastoupit do vězení. No, je to pravda. No. Fakt jo. Jo, je to pravda. Co tam máme? Další reakce právě spojená s tím, co jsme už nakousli, a to je vlastně tvůj nástup na takzvanou delší dovolenou, tak se na to pojďme podívat. Jarda vlastně se poprvé k tomu vyjádřil u jednoho MMA novináře, který byl u nás na turnaji a dělal tam s lidmi rozhovory, tak se na to pojďme podívat. A nemyslíš, že to bylo za hranou tehdy? Bylo to hodně za hranou, co se stalo prostě, ale já teď mám před sebou důležitější věci. Čeká mě prostě něco špatného, nějaká cesta, budu teďkom dlouho pryč a chci, abyste všichni věděli, že vás mám rád, svoje děti miluju a mějte se, ahoj. Co tě čeká teďka, Jardo? Já se o tom nechci bavit, ale mějte se. Jdeš na dovolenou? No, nebudu to řešit, dobře. Měj se hezky. To bylo po zápase. To bylo pod tlakem. Jo. Po zápasu. Hodně to bylo teďkon po té šestce. To bylo vlastně hned na gala večeru po tom, co si měl zápas s Datlem, tak jsi tak jako naznačil nepřímo, ale vlastně dneska se k tomu až poprvé veřejně exkluzivně vyjádřil tady na Barrandově. Ne, tak jako, že jak já vždycky říkám, ten, kdo je opravdový zápasník, tak má srdce, jo. Takový jako rváče na ulici ne, ale kdo jednou v té kleci nebo v ringu byl, tak má srdce, tak já věřím, že to dáš, že se poučíš jako a už se to nevrátí, že aspoň budeš mít zkušenost, jako co nedělat, no. Tak, přesně. Prostě tak když si člověk odsedí svý, tak to má prostě za sebou a nikdo mu to nemá připomínat a hotovo. Jo, budeme tam kouřit banány, ne? A budu páchat ještě. Sranda musí být. Já mám rád srandu, já jsem člověk, který se na srandě prostě ujíždí, jo, takže je třeba prostě netrápit se, neplakat, i když na člověka to někdy přijde, protože děti, jo, ženy a tak dále, prostě ty, který milujeme, naše rodiny a tak, a je to tak, ale jsme silní a musíme prostě se smát a rozdávat kolem sebe hodně lásky, si myslím, protože to nás dělá tím silnějším. Ty v***, mluvíš jak kniha. Děkuju. Motivátor. Tak hele, Kubo, co tam máme? Tentokrát tam reakce, tak ať to odsejpá. Jasně, odsejpá to. Máme tam pro změnu zase reakci na Tomáše. Taky velice aktuální téma, který se řešilo. Promotér Oktagonu Ondřej Novotný se v jednom ze svých podcastů vyjadřoval právě k té scéně, kterou jsme si pouštili, kde zmínil nepřímo, že když se stýkáš s debilama, tak se staneš debil. Narážil tím jako na Tomášovo chování. Pak zase řekl, že ne. Každopádně Tomáš se k tomu vyjadřoval taky v jednom rozhovoru, tak si to pojďme pustit. Ondra Novotný zrovna dneska nebo včera se vyjadřoval. Na tom Tomášovi ty vidíš. Když jsi z debil, stýkáš se z debil a žiješ z debil, tak se staneš debil. To mě trošku zamrzelo, to mě trošku bolelo, tomu se to nelíbilo. Dokonce řekl, že když se stýkám z debil, tak se ze mě stal debil. To nevím, to mě trošku mrzelo, ale tak na druhou stranu ano, neměl jsem se tak zachovat, ty nervy jsem měl udržet, ale ta situace byla tak vypjatá a prostě jsem dostal dělo od bejra přímo do ksichtu, že? Když mě napálil, tak už ty nervy dokonce i já jsem neudržel na úzdě a řekl jsem slova, které bych říkat neměl. To můžu první reakci ještě k těm emocím, Tomáše, tak jako asi si jako teoreticky to, co říkal Novotný, nebo to, co si říkal i ty, jo, že si měl jako držet nervy na úzdě, ale on to někdy jako úplně nejde. Jo. Nejde to, někdy to nejde, taky jsme jenom lidi, že jo. A to už jsme řešili spolu, no, tak jako zamrzelo mi to, Ondra se potom vyjádřil, že to takhle jako nemyslel, že si to mě nemyslí, já doufám, že to tak je, věřím tomu a v pohodě, nic se neděje. Pardon. Jo, tak jako vyjádřil se Tomáš tomu slušně, hezky, Ondra Novotný taky na mě nějak reagoval, taky mě nějak trošku pošťuchoval, že jsem se měl dostat do oktagonu asi skrz to, že tam budu stát za bránou, někde se sekuritákama a tak, a usmíval se mi, ale jako jeho v pohodě, já to chápu, on má nějakou prostě svoji cestu, po který se drží a snaží se jako prezentovat tak, jak prezentuje se sám sebe, a když mluví o někom jiným, tak jak mluvil a nazval Tomáše, si myslím, že nějaký ty, nikdo není dokonalý, jsme jenom lidi, každý děláme chyby, jo, chybama se člověk učí. A já si myslím, že Tomáš je profík tady v tom, profesionál, ví moc dobře, co dělá, a když jako člověk dostane takovýhle úder,
tak já si myslím, že by zareagoval on na Novotný ještě hůř. Tak jako jsme všichni lidi, tak jako když někdo nadává nebo tě napadne, no, tak ty emoce ti jako vyběhnou. No, to je jako jasný, to jako kolikrát mě vybouchly emoce a pak mě to mrzelo, no dobře, ale jsme jenom jako lidi, tak když někdo prostě začne urážet nebo ti dá facku, že jo, no, tak ty emoce jako vyletějí, to prostě tak je, že jo, a pak to zpětně říkat, ale jako... Ne, hele, já se Tomášem musím zastat, já si myslím, že vzhledem jako k té situaci to bylo jako poměrně adekvátní a i vzhledem k té atmosféře, která tam v tu dobu panovala, jako nikdo nevypadal, že by ho to jako pohoršilo a za mě to bylo ještě jako podle mě dost mírný, jo, já si myslím, že spousta lidí by reagovalo daleko víc vyhrocenějc a nejvíc ty, co na to jako nejvíc jako prskají, že to je špatný. Ale mě tam vadila jedna věc. Já se Tomášem musím zastat, jenom ne, tak. Ne, to jo, to, ne, jasně, tak protože jsme všichni chlapi a trochu ješitný, že jo, a tak jako ten, kdo v tom ringu stál nebo v té kleci, tak má nějaký sebevědomí, že jo, tak máme nějaký prostě osobnost, no tak na útok se reaguje protiútokem. Asi by bylo dobré to začít klidnit, ale prostě jsme takový, že jo, a Tomáš jako v oktagonu byl. Mě tam vadila jiná věc, jo, jak ten Novotný, jak my se známe s tím Ondrou jako léta, jo, ale jak tam říkal, jako stýkáš se s debil a tak, já tohle to nemám rád říkat o lidech, jo. Já jim taky IQ testy v oktagonu nedělám, jo, nevím, jaký jo, nazývat lidi, že jsou jako debilo, nevím proč, jo. No, ještě u konkurenční organizace, tak vy máte svůj koncept, on má svůj koncept, vy vyprodáváte 10 000 těch předplatných a teď budete mít 10 000 halu. Jako vy taky říkáte o jeho zápasníkách, že jsou debil, nebo té komunitě, která je okolo něj, že jo, nevím, jo. To mi vadilo. Tak emoce tam byly různé na místě, ten hype, ta energie, sami víte, to bylo extrémní, jako ta situace byla vypjatá. A já, když se vidím sám, když mluvím tak prostě, tak se mi to nelíbí taky, tak radši by tak nemluvil, ale tak bylo to tak. Já si myslím ale, že on to určitě chtěl říct jiným způsobem, ale tady tomu asi přišlo jako, že vhodný, že si připadal jako v tu chvíli nedotknutelný, že takhle posuzuje někoho jiného jako. Ale třeba to myslel jako, že v tom dobrým, ale řekl to tak, že to jako by znělo úplně totálně špatně, no. Jako to by si měl asi uvědomit, Ondra, že dělá taky občas chyby. No, tak necháme na něm, bude taky šitnej, že jo, tak. Co tam máme? Tak, máme tam pro změnu reakci na tebe, Jardo, a to na tvoji hudební kariéru. Velký hit La Cosa Nostra, který doslova uchvátil celou YouTube scénu a celou hudební scénu v České republice. Jardova první taková oficiální vydaná písnička. Pojďme se na to podívat. Má to za necelý rok 4 miliony. Ty jsi taky zpěvák, jo, jsem nevěděl. No, je rytmus, viď? No, jsem spíš jako takový ten začátečník, ale... Legenda. Jsme jenom lidi, že? Ale mě se neumejí ruce, ne po záchodě. Zatičku, udělej mi kafičko. Jo, když to sám. Ty pič, mě se... La cosa nostra, la cosa nostra, tra, tanci udělej po kama, la cosa nostra, tra, kdo mi ulej si pohybí se v já, si to prostě jedinečná, si sexy, kdo neodolá, nevěděl jsem, že si vůbec taková, ty si ta, co na to prostě má, la cosa nostra, líbí se mi celá tvoje postava, tak hezky kroutíš bokama, vím, že tobě nikdo neodolá. La cosa nostra, tancuj, dělej bozama, si to ve stylu dokonala, sexy zadek do na leto má. Výborný. Takže jsem tady jediný, který to neviděl. Teď už jo. Hele, a co teda plánuješ? Budeš jako rapper? Máš komunitu svoji, ne? Určitě teďka, teď se mi to trošku začalo ty možnosti rozjíždět, ale je trošku pozdě. Teďka budu mít nějakou tu pauzu. Můžeš teda trénovat tam? Jo, určitě budu psát texty, chystám se, až přijdu zpátky, tak budu určitě vydávat aspoň 2 alba minimálně.
A zrovna teďka jsem začal pracovat na písničce s Bobby Blazem, Černá vrána, Bobby Blaka si říká, který ho zdravím. A je to vlastně teďka rapper na vysoké úrovni. Kolik to má na YouTube zhlídnutí tohle? Skoro 4 miliony. 4 miliony, fakt, 4 miliony, ale tohle je re-upload, protože vlastně majitel toho kanálu, ten kanál uskromnil i to video a to video není veřejné. Nemohl jsem ho nikdy dohledat. Takže majitel toho kanálu jsem měl být. No, ne, tak jako jo, pozor. Počkej, teď zítra bude vyhlášení zlatýho slavíka, jestli máš 4 miliony zhlídnutí, tak je jako dost dobře možný, že budeš někde jako no. Vysoko, jo, protože je to jako hodně. Jo. My tam v českém slavíku máme vlastně dva koně, Jarda je jeden z nich a druhým je Matouš Kaluba, takže uvidíme, jak to dopadne. Tak to si přehnal. Mám dotažený kaničky. Jste v případě, hele, co tam máme? Tak dáme si taky trošku toho sportu. Já jsem vybral reakci, která se teďkon týká Toma. A je tam vlastně část jeho zápasu, který měl v oktagonu před 4 lety s Denisem Trpšanským, kterého si vypnul high kickem. Legendární to moment, pojďme se na to podívat. Dlouho neviděl, rád se podívat. Trpšanský je nějakých 7 minut v chvíli. Jestli to takhle bude pokračovat dál. Znovu hezky útočí na tu přední nohu. No, už Lesy ho trápí a pomaličku se zdá, že ty nohy minimálně srovnal. Ne, jestli otočí gard. No, Lesy už dobrou minutu a pol nedal žádný úder. Pohrává souboj v hlavě v tuhle chvíli. Určitě cítí, že musí to být on, kdo bude začínat. Musí prostě s tím zápasem něco udělat a jediná šance je! To KO, co se právě stalo. No. Slušné, ne? Tak to je velké vítězství Tomáše Lesyho. A meta. Jo. Yes. Viděl jsem dobře, že jsi tam střídal gardy? Střídal jako ten zápas, to druhé kolo primárně, nebo hlavně to bylo druhé kolo. Se nevyvíjel podle mých představ úplně. Já jsem tam ztratil koncentraci. Začal jsem přemýšlet nad tím, že mi to nejde, že ten plán, který prostě nějakým způsobem byl nastavený, tak nejde úplně podle plánu prostě. A soupeř byl rychlý, byl tvrdý, byl dobře připravený, byl skvělý. Ale ten kop na hlavu jsme měli najetý. My jsme to trénovali každý trénink několik týdnů, prostě jsme to valili každý trénink do lap. A nakonec to tak podvědomě jsem tam měl vzadu v tom arzenálu, poslal jsem to tam. A padlo to krásně, takže krásně, tam to bylo dobrý jako ty jsi zvyklý boxovat s ústupu, nebo jsi teda v postoji v MMA jako s ústupu, že jsi byl furt v ústupu? Tady jsem byl hodně v ústupu, no. To bylo způsobené tím, že fakt jsem inkasoval, tam bylo vidět, že já jsem dostával údery, nebyly to devastační údery, Dennis byl rychlý, nebyl až tak razantní, ale byl rychlý, trefoval mě a já jsem začal moc přemýšlet nad tím, co se děje, co udělám a tak dále. Nebyla to ta flow. Ta přišla potom ke konci v jedné sekundě a bylo po všem. Ten high kick byl hrozně rychlý. Ono to, já nevím, kdo neboxoval, tak to nezná, jo, ale ten high kick, když to dáš na hlavu jako kop, jo, tak ono to dlouho trvá, ono to dlouho letí a takže musí jít strašně rychleji, aby ten soupeř nestačil to vykrejt. A tady teda to padlo, on možná nebyl koncentrovaný a to padlo to tam přesně na bradu. K tomu vedla cesta, protože já jsem celé první kolo a do tady toho momentu, toho druhého kola jsem kopal pouze na břicho. Já jsem mu tu ruku stahoval dolů a on mi dokonce chytal tu nohu, ten kop. A on čekal další kop na břicho, chtěl mi tu nohu chytit a dostal to na ucho. Právě, jo. Takže to byla taktika, skvělá práce od mého trenéra, který tam byl právě ten první, kdo tam naběhl za mnou. Takhle mi to připravil, takhle to zafungovalo. A ačkoliv byl soupeř, dejme tomu, rychlejší, tak já jsem byl chytřejší. Čas vypršel, kdo bude mít poslední slovo? No tak můžeme to zakončit všichni. Já bych teda klidně nechal možná největší prostor Jardovi, protože ty máš delší dovolenou, tak jestli chceš něco vzkázat svým fanouškům, našim fanouškům, ať už divákům TV Barrandov nebo Clash of the Stars, tak tamhle do jedničky, do kamery, tamhle. Jo, tak určitě já vás chci všechny pozdravit, chci vám všem moc srdce poděkovat za to, že jste mě všichni tak podporovali a že mě budete podporovat při mojí cestě dál. Já nekončím, ale naopak začínám. A půjdu si pro titul, takže počítejte s tím, že budu mít další zápas, až se vrátím zpátky, který bude o titul v těžké váze, jo. Takže kluci, makejte tvrdě, připravujte se a jako nevím, co bych ještě k tomu řekl. Chci poděkovat hlavně všem tady, co jste, díky za pozvání. To my jsme byli rádi. Tome, i tobě, děkuju Tiberiušovi, děkuju celé moje rodině, všem kamarádům, co mě znají, Míra Komberec, zdravím i jeho kluka,
Já chci pozdravit taky Marka, který má na starost Sold Out festivaly. Ty mě taky podporuje hodně a prostě všichni jste pro mě srdcová záležitost. A až se vrátím, tak vám ukážu, co to jsou bomby ve stylu. Tak jo, máme to za sebou, díky. Děkuju. Děkujeme.